Peštovi během několika dní opustili všechno, co přes 7 let budovali. Na domluvený meeting se sociálkou rodiče odmítají jít. Bojí se, aby svých 5 dětí neviděli naposledy. Hlavní je, že ty děti mám, to je samozřejmě. Čekají nás 2 hodiny autem. Vyrážíme v noci. Musíme po okrskách. Na dálnicích jsou stanoviště. Peštovi nechtějí riskovat, aby se o jejich úniku sociálka dozvěděla. Když se vlastně platí za dálnice, tady to, ale nepoužívám ho z toho důvodu, že ten systém zaznamená kdo, kdy, v kolik hodin. A hned vás to vyfotí. Přijíždíme na letiště. Až teď to všem dochází. Dům, město, kamarády, na které si za tu dobu zvykli, už neuvidí. Že taky 33 let, není to prostě jednoduchý zase začít od začátku. A 11 měsících život Peštových v Irsku končí. Vyhráno ale ještě není. Dostáváme informace, že sociálka rodinu u příbuzných hledala. Nás přitom čeká ještě jedna pasová kontrola. Že by je vlastně, že by nás zadrželi, přišla by ta policie a děti by dali hned do jiného auta, nás taky a už by se nedalo. Ten strach prostě je. Peštovi vytahují pasy, palubní vstupenky. Za těmi dveřmi je čeká svoboda. Tahle kontrola je ale nekonečná. Martin Krpač, televize Joj, Dublin.